když jsem šla uličkou, tak se mi zastavilo srdce. A na celém světě jsem byla jenom ty a já. A to je moment vrcholu absolutního štěstí. Ale pro mě to není novej pocit, protože já ho mám každý den, když s tebou usínám a když se s tebou směju a když tě držím za ruce. A stačí. A slibuju, že udělám všechno pro to, aby to tak bylo na pořád. Nevím, co mám teraz povedať já. Já bych se chcel Michale predovšetkým strašně poděkovat, protože aj keď jsme spolu krátko a všechno to běží tak strašně rychlo, tak ti ďakujem za to, že si do mojho života vniesla taký ten pokoj, ktorý som potreboval. A ďakujem a sľubujem, že budem celý život ten nekonečne milovať iba teba. Ešte, že sa na mňa všetci nepozerajú. Váží se vám, činíku, vyberte Belene, za dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou nevěstou Michalou Kellerovou. Ano. Za dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným ženichem Robertem Belene. Když jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje český právní řád pro svých manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Je tam.